Technika se rozvíjí a máme tady jasný důkaz, tady ta tiskárna. Mám pro vás super dárečky. Tohle je Hewlett Packard Star Wars Special Edition. A mimochodem, je to úplně absolutní špica. Vy se vyfotíte, jo. Pošlete to týhle tiskárně, tam vám vytiskne obrázek a vy se ho pak nažehlíte na triko. Vysoce kvalitní tisknutí za málo peněz a to se vyplatí. Hrajeme o tu tiskárnu, která tohle dokáže. Tiskárna od HP, o tom můžete soutěžit u nás na webu očko.tv společně i s Noťasem. Veškeré informace o tom, jak ty ceny získat, najdete na očko.tv. Hrajeme o tuhle tiskárnu a taky o notebook, tak běžte na očko.tv, protože tam to je. Já budu jeka trochu žena v domácnosti asi, protože... Jdeš to tady... nažehlit? Máš to rozžavený? Je mi jasný, že v tuhle chvilku asi dost maminek dělá podobnou činnost jako já. Co jsem vážně netušila, že se po mně bude chtít, abych před kamerou i žehlila. Nechaj tu žehličku na tom, kdy to chytne. My jsme tady spolu s Johanem něco splodili. Ahoj! Ahoj!